Cibule mají vrstvy, zlobři mají vrstvy. Jednoduchá matematika. Ja, čau, zdraví vás, vy to už druhého partu pokračovania našeho let's playa na hru Mafia The City of Lost Heaven. My se pre Lukasa F1 máme odvez auto hledané policií na útesi blízko majáku a schoď ho do moře. Nic těžkýho. Co myslíš s tím nic těžkýho? Je to on hledané auto, já ty vole normálně zabiju tu hru. Já si dám jenom sluchátko, protože to mi řve ty vole do uši jak suka. Vole hnedka. Tak to bude dobré. To bude na úkvůdu, no. Tak jdeme. Jdeme na to, vůbec se nezalekneme ničeho. Drifty taky fungujou. A vlastně a jednoduše, no to nic, že nám vlastně pátraně zmizne. Protože a poněvadž, že se to furt bude obnovovat, takže je to docela jedno. Ty vole, tak to jsem vybral. Tohle jsem už nevybral. Přeprašám. Stejně to jde do moře to auto, takže si myslím, že je to cool, a.k.a. já jsem... Oj, no ty vole, ty hovado jedno nevymachané, ty vole, tak ty si mě podávaj teďka. Ale je to dobře, že jdou za mnou. Je to velice tríblet, jenom rád bych byl, aby šli za mnou. Ne, panové, ne za mnou. Já budu určovat směr, ne vy. Ty vole, žavlare. Když mě za chvilku nepojede ani auto, když takhle budu narážet, vole, do lidí. No, stejně to už je to jenom 30 km hodině. To je strávník. Lidičky, nazdarek lidičky. Ty vole. Já! Praskuj ti střeva, nebo proč tak řveš, ty vole. Nechápu to. Výborně, zmohli jsme to za 4 minuty. Ty vole, ten už taky nejede. Ty vole, co je s tím autem, ty vole, oni tam... Díď, oni tam měli víc rozbourané než já, ty vole, jim to kolo upadne za chvíli. Ty vole, tak to spíš ho potlačím, ty vole, v rukách to auto. Cipni! Ty vole. Rozluč se ze světem. Ty vole, než se pohnu ty vole z místa, tak bude ty vole 5 hodin večer. Rozluč se už. Ty vole, fakt! Jako... To si ze mě děláš kozy. Jak asi? Děláš si ze mě kozy, jo? Ty svině jedna. Zakeřna. Znova! Tak jsme to zpět. A uvidíme, jestli se nám to povede. Teda ty vole se mi to povedlo bez policajtů. A možná to dám jako zrychlení, takže uvidíte, co se s tím stalo. Ty vole, podívej se.
Podívej se, jak to tam furt se lagne. Ty vole. Dí. Ty vole, a podívej. Ale je to prostě lagnutý tady to auto. Ne. Vrátím se k Lukasovi, ty vole, ale z pěšky. Protože to bude úplně na hovno. Pán Bůh ti nepomůže, pán Bůh je teďka zaneprázněný. Dovi, nezabiju. Já budu mít to auto. A ještě, aby ti nebylo málo, tak ti ještě zaberu zbraň. Děkuji. Nebylo ti to třeba. Našledanou. No. Pepeho restaurace. To si nechám lepit. Ale samozřejmě ten hajzl nám bude utíkat. Protože proč ne? Seru ti na to. Pěšáku. Tak to si teďka zadělal na průser malej. Ty hajzle jeden. Albo mám zavěru bouchačky. Jak nic nenalezeno, ty vole, a s čem po mně střílili, ty vole, s prskavkou? No tak detektivka si nef, a ty jsi měl co, ty vole? 19.11 z 0 s nábojmi, děkuji. Co to hledáš u mýho auta, ty detektive, vole? No. Seles Margue. Vrať se do Salieriho baru. Ok, tak já se teda vrátím. A vrátím se tam, ty vole, ale horní cestou, jako furt. No. Ty vole, co to snad je? Je to jakože rychlé auto celkem, ale nevím.
Mne to moc nepríde. A ten klaxon, ty vole. Ten klaxon je úplne na hovno. Tak. To strihneme tudy. A tu vlastne uvidíme, jak začne toho loket. Doufám, že nebudou žádné potičky s policií, ty vole, teďka. Fatante! Tell my Chinatown, na pěšaku ti serem. Protože tady jsou policajti i Chinatown, ale já jdu předpisově, ale jdu po chodníku a zapneme si tenhle klaxon, ty vole, opa, patník. Tady to můžeme rozkouřit. Už budou drifty. A jsme u salátovém baru. Podívej se, co jsem ti to donesl. Ralphy. Vidíš to? Nic. Ty vole, co potřebuju? Tohle. Tak, já se s vámi loučím, doufám, že se vám toto video páčilo. A uvidím se s vámi u dalšího videa, do té doby, papík.